General Electric and Honeywell for making this event possible today. Chci také poděkovat nadaci Ronalda Reagana, General Electric a Honeywell za to, že i za jejich přispěním se dnešní akce koná. What history this street has seen. Tato ulice byla věru svědkem dějin. In the 1920s, Otto Petček, one of the wealthiest industrialists in the Czech Republic, and his family purchased this block that you see behind you. Protože ve 20. letech minulého století Arnold Petček, který byl jedním z nejúspěšnějších a nejbohatších podnikatelů té doby, zakoupil tu vilu, ten dům, pro sebe a pro svoji rodinu. From 1924 to 1930, Mr. Petček built the magnificent house, which I am now privileged to live in. Later, Europe saw the tragedy of Munich and the ascendancy of the Nazi regime. O 4 roky později byla Evropa svědkem mnichovské tragédie a vzestupu nacistického režimu. This street saw the Petček family leave, carrying only suitcases. Tato ulice byla též svědkem toho, jak rodina Pečková odcházela odtud a nesla si pouze kufry. And then the street saw the Nazi general staff come in to occupy this house. A pak zase tato ulice byla svědkem toho, jak sem přišli členové nacistického generálního štábu, aby tento dům zabrali pro sebe. It served as the headquarters of the general staff. Protože toto bylo pak ústředí generálního štábu. In those same years, Mr. Petček's family sought refuge, first in England, then in Canada, then in the United States. A v těch letech zase rodina Pečkova se uchýlila nejprve do Anglie, posléze do Kanady a nakonec do Spojených států. In order to respond to General Patton's lightning strike into Czechoslovakia. A zase potom v roce 1945 jsem odtud zase odešel německý generál s celým štábem proto, aby rychle čelil na